Nám vypadlo kolo z čepu. Takhle jsme skončili ve Škarpě. 3 metry od silnice. Tady tudy jsme projeli kolem té cedule, naši jsme ji minuli. Byli jsme tady po okraji. Tady jsme se trošku šmejchli o ten svah a naši jsme tefli žádný z těch stromů, co tady jsou. To je normální věc, je to bouračka. Jo. Jo, širší je, jo, hlavně ten vlevo. Jo. Proto tam nejde. Jo? Tenhle čep tam byl. Tenhle ten tam byl. Ten tam nesedí. Ten vůbec. A má tam být tenhle ten menší. Jo? Tenhle ten menší, který jde takhle. Jo? Dotáhnete a drží to. Zdravím všechny. V tomto videu budu hovořit o naší zkušenosti s Petrem Jirsou, který je mimo jiné také organizátorem srazu socialistických vozidel. Někdy v červnu 2023 nalezla na inzerát, v němž Petr Jirsa nabízel k prodeji Nissana Micru. Vzali jsme za ním do podcepu ve Strakonicích a Micru si projeli. Vše se dalo být v pořádku. Petr Jirsa nás informoval o tom, že u Micry potřeba vyměnit čepy řízení a že tu výměnu může sám provést. Jelikož se jevil jako odborník, s výměnou jsme souhlasili a vůz o týden později zakoupili. Když jsme s ním o 3 týdny později jeli po vozovce, kolo z čepu za jízdy vypadlo. Bus se stal nevladatelný a my vyjeli z vozovky. Naštěstí jsme nikoho neohrozili, ani sami sebe nezranili. Celkově nás oprava vyšla na 32 000 korun. Když jsme částku požadovali od Petra Jirsy proplatit, vysmál se nám a drzá nám ovětil, že jsme si vůz měli před jízdou důkladně zkontrolovat. Tento člověk má nulovou empatii. Důrazně nedoporučuji kupovat jakýkoliv vůz od tohoto pána. Pokud byste od ní přece něco koupili, nechte si to důkladně zkontrolovat. Snadno byste se mohli ocitnout v ohrožení života. Naschledanou.